Takže mé jméno je David Pařák, já jsem CTO and co-founder společnosti Yort a dneska bych se s váma chtěl pobavit o VR, AR a blockchainu, jak spolu souvisí a jak tyhle emergive technologies, jo, to se omlouvám, určitě tam budu používat hodně anglicismu, protože něco je opravdu nepřeložitelného, jak spolu souvisí a jakým jsou momentálně stádiu a jak si mohou navzájem vypomoct. Abych to uvod, tak bych možná začal s troškou historie, nebo respektive troškou takový nalejvárny, kde vlastně jsme, co děláme a jak se ten internet nebo web momentálně vyvíjí. Internet nebo intranet začal někde v těch 80. 70. let jako vědecký projekt nebo univerzitní projekty, kde vlastně jste měli nějaký interface, logic a data, což se vlastně furt vyvíjí a každá ta sféra dostala novej kabát. Začalo to nějakým intranetem, kdy jste měli prostě desktopy, starý počítače, komunikovali jste skrz programy, nějaký chatovací nebo nějaký command liney a data tekly přes lokální sítě nebo nějaký meziuniverzitní sítě. To bylo spíš takový jakoby private, tam ne každý ještě měl přístup, pak vlastně přišel World Wide Web, Web 1, který už asi většina z nás zažila, kde vlastně ten interface se proměnil a stal se z toho nějaký browser, ať už to byl Internet Explorer nebo nějaký Netscape, nebo v té době available browser. Logika se přesunula na webové stránky. Už to nebylo o tom, že byste komunikovali jeden počítač s druhým, ale spíš komunikovali jste s nějakým prostředníkem nebo s nějakou statickou stránkou read-only, kde jste mohli čerpat data, koukat se na obrázky, psát si s někým maximálně. A data se přesunuly z právě z té peer-to-peer network na nějaký servery. Vlastně už tam byl ten jeden dedikovaný počítač, který umožňoval nějakou tu komunikaci, zprostředkovával. I v tomhle směru došlo k evoluci, nebyla to revoluce, není to ve smyslu, že by tohle už neexistovalo, furt existují servery, furt existují browsery, furt fungujeme takhle, ale většina trafiku z internetem vlastně momentálně, který vy, jak komunikujete s internetem, je většinou přes váš mobilní zařízení, ať už je to mobil, ať už je to tablet, nebo cokoliv. A i ten logika se pomalinku přesouvá společně s tím mobilem víc k aplikacím. Furt tady jsou weby, furt používáme weby, ale aplikace jako takový, konzumujeme v nich největší množství těch dat, ať už to jsou Facebooky, Google Maps, TikToky, cokoliv, social networks. A data jsou furt na serverech, akorát už nevíme, kde ten server je a jsou v nějakém cloudu, takže i ta data layer se posouvá. A to je momentálně, kde jsme a kde už nějakou chvilku jsme a ta doba už nějak dozrává k tomu, že začínáme se nakukovat k tomu web 3.0, což je ta nová generace webu, který je další evoluční stupeň, který bude víc imerzivní, co se týká interfejsu, vlastně počítá se s tím, že budete mít víc interaktivních možností, ať už je to v tom, jestli jak se na nějakém zařízení se vůbec na to koukáte, anebo ty weby, jak reagují. Například teďka můžete vidět, že kupa webů už má v sobě zaintegrovaný 3D viewery, můžete interagovat a tak. Logika, ta je teďka velký buzzword, ale pomalinku, ale jistě se přesouvá vlastně do té vrstvy AI, nebo se tam přesune. Samotné generativní schopnosti jsou teďka jenom takovým na okraji, vidíme nějaké obrázky, vidíme nějaké videa, ale to, kam se to může dostat, je docela velký, o tom se právě budu bavit v druhé části té prezentace. A data se částečně, hlavně kvůli právě privacy, security, budou nebo měly by přesouvat do nějaké blockchain vrstvy, kde budeme být schopni ty data vlastnit a hlavně mít nad nima kontrolu, co se děje s našima datama.
Tady jenom, aby to nebylo jednodušší, tak ta terminologie je trošku rozdílná a vlastně je rozdíl mezi Web 3.0 a Web 3. Vlastně tohle je Web 3 konference, tady se spíš bavíme právě o těch blockchainech, NFTčkách, kryptoměnách, ale Web 3.0 je vlastně ten celý koncept toho internetu. Každá z těch technologií probíhá nějakým svým cyklem. Tady to je takzvaný Gartner Hype Cycle, který znázorňuje vlastně, kde ta technologie je a jaký jsou od ní očekávání. Je až neuvěřitelný, jak je to přesný a vlastně stalo se to s tolika technologiemi, až od prostě dotcom bubliny, IoT věcí, mobilní zařízení, všichni si tímhle prošli. Vlastně začíná to tak, že máte nějaký innovation trigger, pak dostanete naprostej hype, všichni o tom mluví, všichni myslí, že to je budoucnost, že se bez toho nehneme. Něco podobného, co se stalo třeba například s kryptoměnami 2017 nebo něco takového před tím crashem. Prostě jsme si nedovedli představit, všichni si mysleli, že za 2 roky vlastně zahodíme papírový peníze a už budeme jenom posílat si Ethereum. Nestalo se to samé s NFTčkama. Vlastně já myslím, že ten propad tam je hodně známý. A stalo se to i metaverzu. Metaverse, který se myslel, že vlastně za covidu vlastně všichni budeme už zalezlí a všichni budeme komunikovat digitálně ve virtuálních headsetech. Nestalo se to. No a AI je teďka někde tam. Takže uvidíme, co se stane s AI, jestli nám to taky vyvrátí, protože momentálně to vypadá, že AI bude dělat všechno a neobejdeme se bez něj vůbec. Ale pěkně to ukazuje, vlastně tady je takový ten hype cycle právě, pak je ten propad, kdy vlastně myslíte, že co jsme dělali, jsme blázni, blockchain, Bitcoin, nakolik spadnul na 3000 nebo něco takového šíleného, prostě všichni na tom ztratili miliony, ale pak najednou začne už být ten normální adapce, která už je ta reálná, která většinou není podložená jenom tenhle moment už nedostanete investici na jméno, na to, že děláte z blockchain technologií, nebo že tam máte metaverse, to jste dostávali tady. Tady už dostáváte investice, když máte utilitu, když máte user base, když dokážete říct, to, co používám teďka, je lepší, než to, co tam bylo doteďka. Momentálně stačí říct, že jste AI startup a to asi tam končí ta diskuze a už dostáváte term sheety. Začal bych právě tím metaverzem, který prošel si tím pádem vlastně nedávno, vlastně před půl rokem, před rokem. Já se v tomhle fieldu pohybuju hodně, vlastně mám v tom nějaké společnosti a metaverse jsme řešili hodně. A momentálně, když se s někým bavím o metaverzu, tak je první otázka, jestli ten metaverse je teda mrtvej nebo není a jestli to teda už jsme všichni vyléčený, my blázni, co jsme tomu věnovali ten čas a tak. A já myslím, že největší problém je, že všichni měli představy, že budeme žít prostě v Ready Player One, budeme běhat v těch avatarech, budeme tam žít ten život s kamarádama a všechno. A místo toho jsme dostali tohle. Takže ta deziluze tam byla trošku silná. A opět to bylo způsobeno, že ten hype byl strašně vysoko. Ten hype byl nad poměry té technologie a toho trhu. Důležitý je vnímat, že metaverse není meta. Meta přišla s tím jménem, byla to seed toho hypu, oni to rozpumpovali, ale vymklo se jim to samo z rukou. Oni jako sami nepočítali, že takhle to půjde do takových šílených věcí. Prodali o to pár víc headsetů, ale o to byl silnější ten pád. Vlastně teďka Meta ztrácí docela velký miliardy ročně jenom na tom vývoji, ale vůbec se toho nezdává. Co bylo jakoby oproti tomu, furt se tady bavíme o metaverzu jako o pádu metaverzu, ale všichni se bavíme o tom Ready Player Me, o tom Next Facebooku, o těch sociálních sítích, jak se tam budeme potkávat. Co ale metaverzu se povedlo, respektive co se zdařilo, byly gaming platforms / metaverzis. Oni se tak jako trošku rebrandovali, aby tam fitli, ale z větší části tam vlastně tím description patří. Samotný gaming metaverzi, jen když vezmete Roblox, Minecraft, Fortnite, tak máte jenom přes 400 milionů
měsíčních uživatelů, aktivních, což je šílený číslo, což je jenom jako 3 herní platformy. A v obě se, jako aspoň ty první dvě určitě se vyznačují tím, že dávají velkou svobodu uživatelům a vytvářejí tu creators economy. Vlastně můžete si tam tvořit vlastní hry, můžete je prodávat, můžete je rentovat. Ten Fortnite je trošku omezený, ale tak. Ku podivu například Roblox má 66 milionů daily userů, což je prostě úplně neuvěřitelný. A hlavně to jsou děti. Já mám 5letýho syna a ten tráví čas na Robloxu. Je to šílený. Ale 80% je méně jak 16 let. Ale důležitý je tady brát o tom, že tyhle 16letý prostě za 10 let budou 25letý a budou mít nějakou kupní sílu a dokážou pohnout s tím vývojem. Takže s tím herním metaverzum se přiklání hodně velký důraz. Zajímavé je, že to není o tom, že by to bylo, že by to byly prostě jenom kluci, který pařejí hry, jak si to každý představuje, ale jsou to fakt jako sociální platformy a lidi se tam potkávají, 44% je dívek, takže určitě je to zajímavý v tomhle. No a pak teda přichází otázka, jak tomu metaverzu nebo jak se ten metaverz může zachránit. A je tam vícero faktorů. Jeden faktor je, že potřebujeme mít dostupný hardware, který dokáže tu imerzi udělat. A hodně se mluví o Apple Glasses, takhle nějak vypadají prej, a nebo teďka například Quest 3. K těm Apple Glasses. Já jsem třeba teďka dělal na středu, mám jinou prezentaci, spíš o metaverzu, a připravoval jsem si slajdy a musel jsem si udělat 2 verze, protože v pondělí mají být Apple Glasses, takže uvidíme, jak to dopadne. Ale proč mluvím o Apple Glasses je, protože já nejsem Apple fanboy, mám věci, ale nemám je rád, ale je to o tom, že oni mají takovou super schopnost. Oni nikdy nejsou první, oni nevynalezli smartphone, nevynalezli laptop, AirPody, všechno tady už bylo. Ale oni dokážou přijít na trh, když už je ta technologie dostatečně vyspělá, aby dokáželi to masově odrolovat a hlavně oni dokážou převychovat svoje uživatele. Oni dokážou říct uživatelům, přestaneš používat tlačítkový telefon a začneš používat tenhle, který předtím bylo jenom geekovský takový jako výstřelek. To samý prostě, když se znamenáte 8 let zpátky, a když někdo měl bezdrátový sluchátka, tak to byl nějaký geek, bylo to nějak pověšení na tom uchu, vypadalo to divně a nedovedete si představit, že by tohle měl na uchu nějaký manažer. Pak přišel AirPods a udělali to new normal. Prostě najednou AirPody jsou normální nástroj, kterým budete prostě telefonovat, fungovat. A jako je takový jako skoro odpadní produkt tohodle je vlastně teďka celý velmi populární podcastový svět. Podcasty by nebyly takhle v životě populární, kdybyste neměli prostě AirPody a pak všechny ty jejich copycaty od Samsungu a takovýhle, který stavili na nich. Takže jakoby ten Apple má strašnou sílu a jestli někdo dokáže přesvědčit někoho, že by měl odložit telefon a místo toho si pořídit brýle na hlavu, kterýma bude prostě komunikovat se světem, tak je to Apple. Další věc, co tomu metaverzu chybí, je vlastně ten content. Velmi úspěšný jsou metaverzy, kde vlastně ty uživatelé můžou jednoduše přispívat k vytváření toho metaverzu, kde ho můžou ovlivňovat. Což je někdy znamená naučit se v Blenderu, naučit se tamhle programovat, doprogramovat nějakou Roblox hru a takovýhle. Což je něco, kde velmi může teďka pomoct populární AI. Je extrémně populární, jakoby ten adoption rate 100 000 uživatelů dostal ChatGPT jenom za 2 dny a je to vlastně něco, co, o čem se teďka každodenně bavíme. Stejně jako jsme se před rokem a půl bavili o metaverzu, uvidíme, jak to dopadne. Je tady asi takových 8 sfér, který bych pojmenoval, kde ten metavers, AI může tomu metaverzu a těm digitálním světům jako takovým pomoct. První je content creation. Můžeme jednoduše tvořit text, příběhy, 3D, zvuk. Je to furt v zárodkách, máme tady trošku takový zádrhely, ale například tady si můžeme pustit nějakou reklamu na pivo. Ty lidi vypadají úžasně, ukazují inovační způsoby, jak pít pivo.
No, ale než se tomu budeme smát, tak já tady mám jenom pro porovnání druhý obrázek. Tohle je vlastně Midjourney jednička, kde vlastně obličeje byly šílený na generování a tam je Midjourney pětka, což je vlastně span jednoho roku. Takže takhle se vyvinul jako Midjourney statický obrázky a takhle se může počítat, že se budou vyvíjet i ty ostatní části. Takže zatím je to víceméně k smíchu, ale uvidíme, kam se to dostane. Dynamic Environments. Například tady je hezká taková demo, jak si můžete upravit svoje okolí a pomocí nějakého Stable Diffusionu. Můžete říct, že tam chcete kolem sebe mít nějakou rainbow a tak. A ono vám to dogeneruje, ten environment. Opět bych to postavil jako ten Midjourney 1 a jak tohle může vypadat za pár let. Conversation AI. Tohle nový video vyšlo vlastně minulý týden od NVIDIA, který zpřístupnili celou platformu nebo budou zpřístupňovat na Conversation AI. Jde o to, že vlastně můžete s ním komunikovat hlasem, můžete mu říct, co chce, to AI-ko to pochopí a hlavně v real time vám odpovídá okamžitě. Takže tohle přináší úplně nový level NPCček a dalších nástrojů, jak komunikovat s těmito světy. Stylization. Obecně 3Dčko a světy, které tvoříme, jsou různorodý, i ty metaverzy, a každý má svoje aspekty. Máte prostě tady nějaký Decentraland, Sandbox, který jsou spíš takový cartoonish, pak máte nějaký tady Odyssey a ostatní, který jsou víc realistický. A když chcete něco distribuovat do více metaverzů nebo vůbec tvořit, tak je pro vás důležitý mít možnost, aby to tam patřilo. Prostě když chcete tvořit Simpson World, tak prostě chcete, aby to všechno vypadalo tak, jak má, což je další věc, co to AI může přinést. V neposlední řadě, tohle je opět 3 dny starý video, to je prostě krása na tom AI, že když se s někým potkáte měsíc potom, co jste se bavili, tak se můžete bavit úplně o něčem jiným, protože se to hejbe strašně rychle. A tohle je vlastně scanning reálných objektů z čistě mobilního telefonu, žádný lidar, žádný scanner a prostě dokážu vám to vygenerovat přesný geometrie, který pak jdou přenést do těch digitálních environmentů. Upscaling. Upscaling je další část, kdy vlastně vy můžete vříct třeba tady digitální nebo nějaký architektonický návrh a pomocí nějakého promptu dokážete vytvořit ty reální vizuály nebo dokážete změnit celý světy a může to být postavený na reálných datech nebo na vaší kresbě. Pak, když jsme se bavili o těch metaverzích, tak jakoby ještě vám tady dám takovou vsuvku a to je vlastně, když se tvoří ty metaverzy nebo když se tvoří ty digitální světy, tak většinou máte jakoby tři takové základní věci, co od nich chcete. Chcete mít nějakou visual fidelity, prostě aby byly krásný, abych se tam rád pohyboval. Chcete mít interaktivitu, abych dokázal s tím okolí interaktovat. A chcete mít scalability. Chcete být schopný, aby se tam lidi připojili z mobilu, aby se tam připojili z domu, aby nemuseli mít nějaký extra hardware a tak. Bohužel momentálně je to takový pick two. Všechno nejde, musíte dělat kompromisy a vypadá to asi tak, jako že třeba například tady vpravo nahoře, tak to je, když chcete visual fidelity a scalability, tak například tohle jsme dělali, to jsou vlastně webový rendery a je to vlastně 360-kový fotky, které mají nějakou limited interaktivitu, máte tam jenom prostě pár bodů, na který můžete klikat, předdefinovaný akce, ale děláte něco krásného a můžete to poslat komukoliv na webovým linkem. Pak je dole, to je, když chcete scalability a interaktivity, to je například Mozilla Hubs, prostě jednoduchý webový Web3.js platformy, kde můžete se připojit opět z jakýhokoliv deviceu, fungovat tam, ale musíte obětovat tu vizuální kvalitu. A nebo jdete prostě vizuální kvalitou a interaktivitou a tam musíte obětovat tu scalability, protože tam pak musíte říct, jestli chceš mít do jiného světa, tak si musíš pořídit prostě 4090 grafiku, nadupaný komp, tenhle headset a prostě najednou limitujete strašně svůj target audience. Nebo tam je druhá varianta v tomhle, která se jmenuje Pixel Streaming, což je vlastně technologie, která umožňuje dělat ten výpočet někde na serveru a vám to vlastně posílá jako telefonním hovorem, nebo jako videohovorem, ty informace v real time. Akorát, že to je strašně náročný v tom, že prostě když chcete posílat takovýhle typy grafiky, tak vlastně musíte mít pro každého uživatele, co se vám připojí na ten webovou stránku, kde chce mít ten super vizuál, musíte mít vy jedno jádro nebo jeden komp, který prostě někde běží a který vám to tam počítá.
Což je opět něco, co teďka se děje, revoluce s AI, a to je o tom, že se vlastně už nebudou posílat ty super krutý vizuály vám, ale bude se vám posílat takzvaný předpis. Řekne se vám, je tam kámen, má takovýhle rozměry a máš tady prostě tenhle dataset, kterým to chce, máš to, a ono si to dogeneruje na konci. Což znamená, že ve výsledku ne každý uvidí úplně přesně to samý, ale vizuálem a tuhle perspektivou je to mnohem levnější a dá se to mnohem líp scalovat. A pak je samotná logika. Programování jako takový prostě začínalo někde tam s děrovaný štítky nebo něco takového, pak přišel nějaký assembler, kde jste si prostě mohli tam posouvat se zásobníkama a hrát, což vlastně umělo jenom pár lidí, museli jste mít na to vystudovanou školu, museli jste vědět, jak funguje procesor, jak funguje grafika, jak se tam dá operovat. Pak jsme se dostali někam do moderní éry, což jsou tady nějaký C-sharpy, Javy, Kotliny a tak, který mají už hezký i ty programovací nástroje, a který vás prostě naučí, jak to programovat, skoro vás to za to vás dokončí. No a pak tady jsou ještě vizuální programování, který je ještě takový přívětivější, který se používá různě na těch digitálních programech nebo vizuálních programech. Prostě berete boxíky, spojujete boxíky, ani nemusíte napsat kus kódu. No a pak je tam další evoluce. Vlastně každý tenhle evoluce rozšířila tu sféru lidí, který můžou programovat v každém tom kroku. A teďka se přibližujeme k něčemu, což je vlastně nějaký AI programming, což v jedné fázi může být ten zjednodušený, tak si jako programátor představuje, že řeknu, vygeneruj mě tuhle metodu s takovýmhle vstupem, ale ono to může jít ještě dál, ono to může jít do světa, kdy já řeknu, vygeneruj mě hru, kde budu prostě skákat přes kaktusy mezerníkem a dinosaurem. A nebo jsem prostě ve virtuálním prostředí a chci být na pláži, a vymyslím mi tady nějaký entertainment, prostě budu házet míče na kokosy a budu sbírat body. A v ten moment vlastně dokáže fakt to AI nahradit kompletně tu logiku. Pak vlastně i ty vytváření programů už nebude spíš vytváření programů jako nějakých, nevím, templateů nebo něčeho takového. Takže v tomhle to je fakt zajímavý. No a teďka se dostáváme k třetí části, což je ten blockchain. A popravdě já tady asi o blockchainu budu mít nejméně, protože jsem si říkal, že tady o něm slyšíte tolik a že tady je mnohem víc expertů na něj než já. Ale otázka je hlavní, jestli ten blockchain vlastně řeší ty problémy, co to AI tvoří. Protože s AI máme velký nástroje, máme velkou sílu, ale připadá s tím, vzniká s tím kupa problémů. Za prvý tam jsou nějaký proof of ownership, proof of human, jestli s kým komunikujeme, kdo vytvořil ten náš content, tady prostě klasicky vygenerovaný obrázky, tohle by mohlo jít prostě na první stránku nějakých New York Timesů a víte, jestli se to stalo. Já myslím, že 90% prostě nedokáže říct, jestli se to fakt stalo, protože on jako já si dovedu představit, že by se tomu dokázalo i reálně stát v nějaký situaci. A teďka je o tom, jestli se to fakt stalo, jestli to je pravda. Obrázky jsou jenom jedna věc. Můžeme generovat texty, můžeme generovat celý newslettery, můžeme generovat celý studie. Já si prostě řeknu, že židle jsou nezdraví a mělo by se radši klečet. A já vám na to vygeneruju během 5 minut prostě 10 věrohodných stránek, kde budou studie o tom, jak to takhle funguje a můžu to rozposlat všem babičkám a dědům do e-mailu a za chvilku budou všichni klečet. Jakoby. Takže ten problém je teďka vlastně momentálně v tomhle. Jako, těch problémů je kupa, ale já považuji za nejvíc to ověřování. A může se to řešit různými certifikáty, ale já myslím, že právě tohle je největší šance pro ten blockchain a pro tuhle komunitu, protože je to nástroj, ty nástroje tady už fungovaly předtím, ale teďka je ta největší need a já myslím, že teďka to řeší ten problém. Máte tam vlastně několik věcí, jak AI-kem můžete, teda jakým blockchainem ověřovat tyhle věci, což jsou například timestamping, provenance, integrate, a je to o tom, že prostě chcete vidět, kdy se to stalo, ta věc, kdo to vytvořil, jestli to někdo nezměnil a jak to funguje. A tohle jsou, a jestli to můžu ověřit. To jsou věci, které, když si představíte,
Já myslím, že třeba za 3-4 roky bude standard, že prostě přijdete na webovou stránku a tam vám nějaký Chrome extension, nebo možná i ta stránka, prostě tam budete mít verifikovaný button, který vy si kliknete a on vám to ukáže, ano, tady jsou zdroje toho článku, ten čerpal z tohohle článku a ta fotka je pořízená tímhle fotografem a nebyla vytvořená AI-kem. A já myslím, že tohle je, a bude to právě muset být zapsaný na tom chainu, protože já myslím, že ani fotce, kterou vám někdo uvěří a vy ji neuvidíte zapsanou v čase, kterým byla mohla být pořízená, protože se to prostě dělalo, když uvidíte prostě tady dvojčata padat, tak prostě víte, že by to mělo být pořízený tady, tak to bude strašně důležitý a myslím, že to docela snad dokáže ten problém zmanežovat, protože nemyslím, že to dokáže vyřešit, protože tady bude furt kupa lidí, kteří k tomu nebudou mít přístup a nebo to nebudou chtít používat. Je to otázka. A abyste mi věřili, že to neříkám jenom já, ale že si to myslí jako veřejný public, tak jo, tady vlastně jsou ještě příklady, už existuje TruePic, Deepfake Detection, Verify Media a všechny tyhle společnosti existují, myslím, že toho má být ještě víc. Ale blockchain is solving all the problems which that damn AI creates. Tady paní si taky myslí, že blockchain je řešení, tak uvidíme, jak to dopadne. To by bylo asi k té části. Já myslím, že můj čas se končí blíží ke konci, ale já bych rád měl, jestli pobavili s váma o tom, jestli máte nějaký dotazy. Možná teda jenom, abych to vrepnul, tak jak jsem říkal, jsem z Jordu a děláme VR, AR, Immersive Tech. A kdybyste se chtěli pobavit nebo se spojit na LinkedInu nebo na Twitteru, tak mě určitě dejte vědět a teďka budu určitě rád za nějaký dotazy, jestli máte. Má někdo dotaz? Potřebuje někdo mikrofon? Tam vzadu. Mě by zajímalo, jestli vlastně víš o nějaký metaverzu, který je schopný programovat metaverse v Unreal Engine 5. V 5C je jich hodně. Je jich třeba ten Nvidia Omniverse, myslím. Pak je Odyssey, co dělalo WPP. A tam je největší problém těchto pětkových metaverzů je, že nejsou právě scalability. Jak jsem ukazoval ten triangle, tak v momentě, kdy začnu dělat metaverse v Unrealu, tak se úplně diskvalifikuju z jakýkoliv scalability. Ale těch metaverzů je víc a teďka jako myslím, že tady lokálně Somnium, co je, tak to je Unity, většina je v Unity tady. Některý jsou právě webový, což je vlastně teďka s tím rozletem Web3.js a takovýhle, že takže tak. Tak jo. Díky za prezentaci. Chcel jsem nás pýtať, dal si různé možnosti, a aké teraz jsou a kam se to vyvíjá. Čo si myslíš, že najpravdepodobnejšie, aká bude ta cesta k metaverzu, alebo keď si predstavím nejaký finálny stav, že som skoro ako v realite, neviem, že či je ten finálny stav, že ako sa dostaneme, či to bude cez mobilné telefóny, aké tam budú incentívy a tak. Jo, ja ako osobne myslím, že ty metaverzy ako digitální, virtuální, ty sú ako spíš takové, spíš práve na ty hry, ale když se bavíme o tom metaverzu, tak já nejvíc fandím real life metaverzu, což jsou vlastně rozšířená realita, což je vlastně, ať už je to s mobilem, nebo je to s brýlem, a je o tom, že vlastně máme ten svět kolem sebe a my ho můžeme digitálně vylepšit. A tam je hezký video, já ho tady zrovna v téhle presce nemám, ale asi 7 let zpátky udělal jeden japonský umělec a vlastně hezký video, jak by to mohlo vypadat v budoucnosti, kde vlastně celý svět bude digitální a jak budeme interagovat. A má to takový hezký jako vedlejší produkty, jakože když budou mít všichni ty digitální prostě přijímače, ať už to je cokoliv, tak můžete zrušit přechody, můžete zrušit semafory, můžete zrušit všechno tohle, protože to může být prostě modulární. Může to všechno vlastně tyhle reklamy zmizejí, protože všechno bude vlastně to. Takže jsou tam hodně těch, jakoby řekl, futuristických nádechů. A já myslím, že
nejvíce dozvíme v pondělí, až co nám řekne Apple, a jak budou vypadat ta první verze. Já nemyslím, že bude sebespásná, ale uvidíme, jak na to zareagujou. Já myslím, že první použitelný iPhone byl taky nějaká trojka, čtyřka, že do té doby to bylo něco strašného, takže jak bude ta evoluce a jestli ty lidi na to budou připravený. No. A ještě by mě zajímalo, myslím, že to bude formou nějaké zábavy, entertainmentu, že lidé to budou na to používat, alebo skoro funkčné věci? Určitě, já myslím, že ta gamifikace je jeden z těch tahounů toho trhu, ať jak jsem říkal, prostě to je vidět, prostě ty gaming metaverzy, ty jedou, ostatní zkomíra, jako jenom, když jsem říkal, že tam jenom Roblox má 66 milionů daily active users, tak já myslím, že všechny ostatní social metaverzy mají dokupy 100 tisíc, půl milionu maximálně. Ok, dík. Ještě někdo? Tak ještě zádu. Já bych se chtěl zeptat, jaká je taková nejaktuálnější nějaká implementace toho AI v blockchainu, nebo něco, co jakoby můžeme uvidět třeba nejdřív, nové projekty jako aplikovat přímo? Tak to si přiznám, že já osobně jako v této sekci toho spojníku, já se hodně pohybuju teďka mezi metaverzem a AI, mezi AI a blockchainem, to jsem spíš toho takový fanda. Ale jak říkám, je to ta verifikace. Já myslím, že je to vlastně jeden z těch pushů, vlastně, když se tady řešili blockchainy i na straně prostě nějakých států, zákonů a takovýhle, tak to furt bylo jako na obtíž. Furt se to bralo jako, tady nám chtějí obcházet náš finanční model, tady nám chtějí dělat tohle. A myslím, že teďka by to mohlo být, jakože by se to mohli začít trošku i ty instituce koukat trošku jinak a říct, už to není obtíž, může to být vlastně nástroj, který my můžeme využít pro jako vymáhání nějakého zákona nebo pořádku. Takže tohle myslím, že asi něco, nevím, jestli se to stane u nás se to stane tak za 15 let, tak už to nikoho nebude zajímat, ale v jiných jako more advanced státech myslím, že to bude asi aktuální topic. Děkuju. Dobrý, já nevím, jak máme čas, ale jestli máš někdo nějaký dotaz? Nebo každopádně, já budu tady dole u stánku, hnedka pod skorama, tam máme nějaký hry VR a tak, takže si můžete zastavit tam, anebo ve středu budu na Metaverse festivalu, který se koná taky tady v Praze, takže určitě se můžeme potkat tam. Děkuji za pozornost. Děkujeme.